Nazdar, moje jméno je Antonín Mika a vítejte u dalšího photoshopového rychlého úterního tipu, ve kterém se podíváme, jak rozsvítit světla u auta. Máme tady Porsche GT3, jestli to čtu správně, a budeme rozsvěcet tato světla. Ono z téhle fotky nejde úplně poznat, co vlastně má svítit a co svítit nemá, takže já jsem si na internetu takhle našel různý předlohy a zjistil jsem, že Porsche, nebo jak se to slovo skloňuje, Porsche GT3 není pouze jeden druh, očividně, ale našel jsem, že nejbližší tomu je asi tady ten zelený. Má dva reflektory uprostřed a okolo má ještě takovouhle jakoby světelnou čáru. Předlohy ale teď používat nebudeme, ty jsem vám chtěl jenom ukázat, jak se vždycky připravuju na video, co všechno si scháním, takže deletem celou složku vymažu. A ještě než začneme, tak aby ty světla líp vynikly, tak celou fotku dáme trošku jakoby do nočního režimu a pro tuhle příležitost vždycky rád používám v panelu přizpůsobení, kliknu na vyhledání barev a hned tady v té první tabulce najdu moonlight.3dl. Pokud byste náhodou ve vyhledání barev tyhle ty možnosti neměli, tak se mrkněte na odkaz pod videem, je tam odkaz na článek, kde přesně tohle to řeším a jak to do toho Photoshopu dostat. Je to trošku moc, takže určitě snížíme krytí, třeba na nějakých 40%. Jo, takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Není to žádná drastická změna, ale už teď ty světla o dost víc vyniknou. A teď si vytvoříme světla, které jsou tvořeny z takových těch čárek, což jsou dva kruhy okolo těch reflektorů a ještě tady máme dvě takové čárky ve spod. S kratkou Ctrl Shift N vytvořím novou vrstvu, nazvu ji třeba světelné čáry, OK. A s kratkou P, nebo respektive klávesou P, si vezmu nástroj pero, konkrétně používám nástroj pero se zakřivením a vytvořím si tímhletím perem cestu, která bude kopírovat to světlo, které potom si vytvoříme jistou fintou pomocí štětce. Tak, jinak tenhle nástroj funguje tak, že stačí jednoduše jenom klikat a Photoshop sám určí takovou tu optimální křivku a čáry nám spojí. Cestu máme připravenou a když teď klávesou B vezmu obyčejný štětec, trošku si ho teda zmenším, pravým tlačítkem vezmu měkký kulatý, chci bílou barvu a schválně tam teď nechám krytí 100%, jenom abyste viděli, co to dělá. No a jednoduše, pokud je na plátně nějaká existující cesta a máme zároveň označenou klasickou bitmapovou vrstvu, do které se může kreslit štětcem a zmáčknete Enter, tak se automaticky provede čára přesně kopírující tu vytvořenou cestu. No a to se nám v tomhle případě velmi hodí. Tohle je samozřejmě příliš přehnaný, takže já to zkrátkou Ctrl Z dám zpátky. A dobrý na tom je, že my si teď můžeme vytvořit vlastně několika úrovňovou tu čáru. Já si teď vezmu štětec úplně maličkej na dva body pouze. Krytí štětce dám 50%, aby mi to nekreslilo úplně 100% bílou. A zmáčknu Enter. A rázem máme kolem čáry 50% nebo kolem cesty máme 50% bílou čáru štětcem o šířce 2 pixely. Velikost štětce si teď zvětším na 5 a zase zmáčknu Enter. Jo, tím jsme čáru trochu rozšířili, ale zároveň nám to ještě přidalo k té už předchozí, takže vlastně nám to vytvořilo silnější střed. Jo, v tom uprostřed té čáry máme větší krytí té bílé barvy, když se to takhle skládá nad sebe. Ještě si vytvořím tady štětec s 10 pixely, zmačknu Enter a ještě se tomu dáme trošku záři, takže vytvořím štětec o velikosti 30 bodů a zmáčknu Enter. Tu cestu už tam nepotřebuju, takže zmáčknu třeba zase klávesu P a deletem cestu odstraním. Tohle je ale pořád ještě moc řvavý, moc silný, takže já té vrstvě, kterou jsme pojmenovali světelné čáry, změním režim prolnutí z normálního na zesvětlit barvy. A sice se právě teď nic nestalo, ale když si odevřeme styl vrstvy,
dvojklikem někam do prázdného prostoru vrstvy například, otevře se nám tahle tabulka a s režimem zesvětlit barvy, když my si tady odškrtneme možnost průhlednost tvaruje vrstvu, dám to pryč, tak si všimněte, co to udělalo. Úplně krásně to vytvořilo takovej až neonový efekt a zároveň nám to tam dalo trošku modrý barvy, protože ono to teď sice okem nevidíme, ale je to trošku namodralý, to samý na druhé straně, tady to samozřejmě budeme muset ještě upravit, ale jako taková ta první vrstva, jako takovej ten základ, vlastně tam, kde je to světlo úplně nejostřejší, kde vlastně chceme mít přepal, tak na to je tahle finta úplně ideální. Kliknu na OK a takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Rovnou vrstvě přidám masku kliknutím na tuhle ikonku, přiblížím si tady sem na to místo, který je potřeba opravit. Klávesou B si vezmu štětec, tentokrát si vezmu tvrdý kulatý, černou barvu, krytí 100% a maskou dáme pryč působení v místě, kde nechceme. Takže jednoduše si zkrátka objedu takhle tu kapotu. Nedá se říct, že jsem se úplně trefil, tak si to vezmem znova. A masku budu chtít ještě trošku roztáhnout blíž k autu, protože mi tady vznikla taková ošklivá černá čára, která by tam asi být neměla, takže si jednoduše tady kliknu na nástroj rozmazání a postupně si tu masku maličko potáhnu ještě doprava, aby jsme tam tu černou čáru neměli. Tyhle lineární čáry si teď ještě trošku zahustíme, takže zkratkou Ctrl J zduplikuji už existující vrstvu. Zesvětlit barvy už ale je až moc agresivní, takže já to změním na lineárně zesvětlit v závorce přidat. Jo, můžete si všimnout, že nám to vytvořilo takovou jemnější záři, už to není vyloženě zacílený jenom úplně na to nejsilnější ohnisko světla. Takže dáme takhle. A u režimu lineárně zesvětlit funguje trošku jinak krytí a trošku jinak výplň. Výplň funguje, jak jsme zvyklí, jo, jednoduše to prostě hloupě snižuje výplň, teda snižuje krytí a výplň snižuje míru krytí o něco víc kontrastně. To znamená, že tam, kde je tmavá barva, tak to krytí mizí rychlejc a tam, kde je světlá barva, tak to krytí mizí pomalejc, jo, dá se říct. Takže já dám výplň třeba na 50% a takhle jsme si ještě ty nejsilnější neony trošku zesílili. A teď je čas na reflektory, ty uděláme velmi podobně. Využiju nastavení tady těch prvních světelných čar, takže si s podrženým altem vrstvu skopíruju nahoru. Pojmenuju ji třeba reflektory, ať v tom máme pořádek. Vymažu veškerý obsah téhle vrstvy, což udělám jednoduše s kratkou Ctrl A, Delete a Ctrl D. Tím jsem označil vše, deletem jsem vymazal vše a s kratkou Ctrl D jsem potom zrušil výběr. No a klávesou B si vezmu obyčejný štětec, nastavím si měkký kulatý, bílou barvu, krytí 100% a zkrátka si nastavím velikost štětce přibližně na velikost toho reflektoru a takhle postupně klikám, dokud se mi nerozzáří pěkně ten reflektor, jako by tam opravdu svítil. Jo, pořád se bavíme o tom nejsvětlejším místě v tom celém reflektoru. Tak, na druhé straně taky. Tady ten je trošku dál, takže si ten štětec o jeden ťuplík zmenším. Tak, poklikáme. Jo, všimněte si, dělá nám to takovýhle krásný efekty právě kvůli tomu režimu zesvětlit barvy v kombinaci s tím, že jsem tady odškrtnul průhlednost tvaruje vrstvu. Takže to vypadá fakt moc hezky. A teď by to ještě chtělo vytvořit tak trochu celoplošnější nasvícení od těch světel. Takže na to si vytvoříme třeba pro změnu křivky, ale ještě než kliknu na křivky, tak si vytvoříme výběr toho reflektoru. Klávesou P si zase zvolím nástroj pero a teď je potřeba uvědomit si, co všechno vlastně nám ten reflektor nasvítí, protože on nebude zesvětlovat jenom vnitřek toho černého, ale půjde nám ještě trošku po okraji tady ten vnitřní, po té vnitřní části a určitě nám osvětlí i tady to vykousnutí, protože to je taky dovnitř směrem k tomu reflektoru. Takže já si s nástrojem pero vlastně takhle vytvořím výběr všeho, co bezprostředně kolem toho reflektoru by mělo být nasvícený. Stejnou cestu vytvořím i na druhém reflektoru.
tak, abych obě cesty mohl najednou převíst na výběr, tak si obě označím, což se dělá s kratkou nebo klávesou A. A tímhle nástrojem si obě cesty takhle označím, kliknu pravým tlačítkem, zvolím vytvořit výběr a OK. Tak teď už můžu vytvořit křivky, takže v panelu přizpůsobení kliknu na křivky a budu to chtít zesvětlit docela hodně, takže černý bod dám až někam do poloviny a zároveň křivku ohnu nahoru i uprostřed. Tak a nechci to mít takhle vlastně zašedlý, chci tomu dát trošku nějakou namodralou barvu, možná je to trošku moc, já ten černý bod dám trošičku níž, tak. Takže si rozkliknu RGB a zvolím modrou, kterou dám trošku nahoru. Tahle modrá je až moc studená, takže do ní ještě budu chtít přidat trochu zelený, aby se nám vytvořila taková tyrkysovější, takže si ještě zvolím zelený kanál a ten taky trošku přidám. Tak, takhle je to mnohem lepší. To, co jsem vytvořil, tak si teď zkontroluju. Určitě ta maska je až moc ostrá, takže já si dvojklikem rozbalím vlastnosti masky a tady je posuvník prolnutí a ten jednoduše zmírňuje ostrost okraje vytvořené masky. Takže tady si to nastavíme tak na 0,8, si myslím, že bude tak akorát. A kdybych někde masku potřeboval ještě trošku buď rozšířit nebo zúžit, tak k tomu můžeme opět použít nástroj rozmazání. Trošku si ho zvětším, jo, a třeba tady bych to chtěl trošku rozšířit, abych tady zase neměl ten tmavý okraj. Takže jenom takhle maličko si s tou maskou můžu hejbnout. A potom jsem si ještě všimnul tady toho ťuplíku a ten by určitě neměl být tak moc nasvícený, protože on je vlastně v zákrytu za tím světlem. Jo? To světlo svítí zprava, takže minimálně levá část toho týhle věci by měla být ve stínu a zároveň by měla i vrhat stín. Takže já si vezmu klávesou B štětec, dáme si tvrdý kulatý černou barvu, krytí 100% a jednoduše to tady takhle překreslíme v křivkách černou barvou, aby to zkrátka na to nepůsobilo. A vržený stín, to světlo je poměrně měkký, nebo respektive je velký a je blízko té věci. To znamená, že úplně super ostrý stín to asi nebude, takže já vezmu pravý tlačítko a snížím trošku tvrdost, třeba na nějakých 63% a vytvořím tady takhle trošku černýho stínu. Myslím si, že by ten stín měl směřovat víc doleva, takže zmáčknu Ctrl Z a zkusíme to znova. Jo, když se přesně netrefíte, tak si s tím můžete chvíli pohrát, to rozhodně není žádná ostuda, protože správně namapovat a vlastně přečíst stíny není vůbec nic jednoduchýho. Tak, s tímhletím už jsem spokojený a to samý uděláme samozřejmě i na tom druhém světle. Tak, tohle to by mohlo být. Teď už máme krásně zacíleno na ty reflektory jako takový, nebo respektive na ty vnitřky těch světel. A vytvoříme si ještě trošku záře, která bude prosakovat i mimo hranici těch světel, což vypadá vždycky fajn. A klidně k tomu využijeme už ty křivky, co jsem tady vytvořil, takže si je označím, zkratkou Ctrl J, je skopíruju. Ujistím se, že mám aktivní masku. A právě teď máme jako barvu popředí černou, takže když budu chtít vyplnit masku černou barvou, tak použiju zkratku Alt plus Delete, což je výplň barvou popředí. Pokud bychom to měli obráceně, jo, když zmáčknu D a prohodím si barvy a máme černou jako barvu pozadí, tak bych zmáčknul Ctrl Delete, což je zkratka pro výplň barvou pozadí. A trošku si oddálím, ať máme trošku nadhled. Klávesou B si vezmu zase štětec, pravým tlačítkem si zvolím měkký kulatý. Krytí třeba jenom na 20%, pořádně si ho zvětším. No a teď jednoduše si takhle poklikám přes to světlo, aby se mi vytvořila trošku nějaká ta záře. Mám tam pořád ty křivky, takže neklikám jenom čistě bílou barvou, ale pořád se mi tam dává i trošku modrý, kterou jsme si vytvořili, což je o dost lepší, než kdybych kreslil čistě bílou, vlastně šedivou barvou. Tak, takhle to vypadalo bez přidané záře a takhle se září.
A takhle vypadala úplně původní fotka a takhle upravená. Z tohohle videa už je to všechno, ale tímhletím ještě nekončíme, protože aby to bylo dokonalý, tak v dalším videu budeme ještě vytvářet světelný kužely od těch světel a budeme vytvářet samozřejmě odraz na podlaze, protože když takhle hodně svítí světlo na fotce, tak se to zkrátka od podlahy odráží. Takže já vám děkuju za pozornost, pokud se vám video líbilo, budu rád za like a odběr a pokračovat budeme zase za týden, zase v úterý. Photoshopu zdar!